Proti směru je to všechno jedno.
zkusím nějak. Lepší? No, horší. Tak snad teď. Směrné kombíno.
jako obraz.
zoom tramline. Tak.
všechno. Jsem asi špatně. Podívat do mapy.
Aha.
elke deur die we in Boschhausenstraat. Alles komt in op jouw zin. 25.
lid op. Slecht fietspad. That's the most closer I can do. That's even wider. Respektive zůstala odbočka původního metra 51 a až se tohle vpravo dostaví za pár let, tak tam bude výchozí a konečná zastávka linky 25. Tady ta zastávka pár nás usmech je dočasná, můžeme nejjednodušší přestup na vlak, ale ne na metr.
Stravinský lán. Thank you.
si tady jedu to. Stanice Raj. Tady je stanice Europa Lane. Hotel Okamura. Ferdinand Polestar.
Přesně pod ní stojí to stanice metra Tatova. Na ty docenta jedou z podního patra, ale ty mají úporní. Tady ta stranda má tak dlouho nefungovat. A zajímavé je, že tady používá lidi, který se zbyte pro zúžení té hlavy. Že skutky jsou vlastně jako modernější řešení, který je hodně spolehlivější, než je žádná podobná část. Když třeba, že u nových instalací se bude použít skutka, ale tak se, že ne. To je to další pro mě. Takže teď je to máme. Stanice Pajzes. Thank you.
tady už jsme jednou byli. Stávající konečnou, která je zhruba někdy tady, pod námi. Na to je v roce 51, 53, 54.